vlčí. Tak hele, jsme přebyli systémy a jdeme na štiky. Nemáme rybičky, ale... Tak tam nanosíme. Takže tam mám v tuhle chvíli jenom na oklejky chytám a mám tam jednu makrelu ocásem hozený, tam nemám oklejový prut. Ale normálně ty kurvy to tahají jak o život, jo. A lítají tady z vody rybičky. Ale záběr je tam, tak pojď, vem toho pořádně toho červíka, neboj se ho. Pojď, ještě to potop, no. Ne, těsně vedle levého křídla. Nevadí. Hodíme to tam ještě jednou. Ops. Ale prostě je vidět. Mám tě, dobrá rybička, ops, pojď sem, hop. Verno, nech toho! Jinak teda v Lasec je tam 12 a to je to úplně dostačí. Já můj kamarád Pouklen. Tak
jenom kleští. Můžeme jít mluvit dát. Většího červa, musím ho provést s tím bubloučkem, kdyby za něj jenom netahali. Potom dáte kvíličky tam na umělou muž, je to v tomhle duchu. Budeme, když tu bude, tak když tu bude, když tam bude být na štíku. Protože jak se tam stahují ty úkoly, můj jde někam zbytečný, nebo prostě. Ne, tak je by do vody. To bude rybičko. Jsem k tomu, že má velký pupek, tak si prostě přes něj nevohnu. Jo, vaříte tu slušně. Kámo, to je hustolesvo, to jede. Potřeba tenhle ten záběr. To bude jaký videjko, no. No jo, jenže teď si musíme napsat podle pravidel buzerace, nebuzerace, že máme nachytané úkoje. Draho, to je počasí tohle, vole. Letos je mimořádný rok, jo. Teplej. Ryby jdou do posledních chvil. Jo, ale jste úplně kouzelný úklad, jo. No lepší je druhé. Máme si to zařenou pšenicu. Tady tam jedna. Jedna metka. Viděl, co to udělal. Dokrát jsem tady dával háčky AliExpress, ale kolmy. Ne, protože bych něco měl proti AliExpressu, ale prostě kolmik, tenhle model, koupil na Maninách. Já jsem ho od té doby nikde neviděl. Takový jakoby divně pozahýněný háček. A docela dobře se trefují ryby na něj. To je jediný důvod, kdyby ho měli na Ali. Neváhám, koupím ho tak nějakých těch. Spíš je to, že jsem spíš blbě hledal, už ho nehledal. Jo, si ve dvůř, to kurde, jedou, vole.
to vypouze. A to je pěkná Oakland, pěkný Oakland. Já bych tam mohl zajet. No, prno za nás, no. Oakland bude nakrčen, no. Nech toho! Ty vidíš, že bych asi začal takhle předělat. Že tam dáme co? Dáme tam Oakley. Dáme klasickou vyvěšenku. Dáme z toho ten ocásek z makrely. Tím jsem neviděl žádný velký úspěch. Ale uvidíme. Jsme tu chvíli, berou okleje, skočili na můj taktiku. Tak, ty dám makule oklej. Jeden trojhák je za hubu, standardizovaně. A druhý je za hřbetní ploutev. Takhle máme navázanou štikovou montáž na štiku. S tím, že tam jsou dva trojháky. Důvod je ten, že nečekáme na zažrání a rovnou jí to vypálíme. Navíjak AliExpress. Máme tam šňůru. Zkrátíme trošku ponor. Vyvážeme na vyvěšenku, hezky, dáme jí tu na další trať, že jo, a je to. No a teď si tam může holka jezdit, jak uzná za vhodný, jak pro všechny rejpaly, tak to funguje. Natáčivý. Koupili jsme si tady tu mamrtku, neboli podložku. Takže takový ty úchylové z kaprodromu, jo. Mám splněno, jo. Já nás tady blk, kokot, no ale točíme videa, nedá se svítit. Jdeme s dobou. Nebudeme poslouchat děti blbý keci, že jo? Většinou. Ještě nachytáme pár oukleji. Roztahneme si stativ. Ještě nachytáme pár oukleji, už tam je, vidím. Ano, je tam ouklej. Je seknutá sama o sobě. Vidíte to, jo? Takže připojím baterku. Pro kamerový točení. Vytáhneme ji z vody. Kurva, žal bych živý vysílání, ale mám hajzlu baterii. Zkoukneme, valíme. Takže jedem. Tady prud musíme mít dosahu, jo. To bych chtěl být. Vytáhneme. Jdeme jich tak ještě 5, aby jsme měli na lov. A pak obě přehodíme na to, no. Na štíku. Je to jiný chytání než kaprařina. Musím říct, že hezčí. I když hezčí, no, všechno má svoje. Jak vidíte, povinné používání podběráku na úkleje jako nevidím jako optimální. Nejsem si jistý, kdy blbec to vymyslel.
chápu, že rybu, kterou nemůžu vytáhnout na 12 vlasci, bych měl asi podebrat, že čas. Kdybych já, kurva, kam jsem věděl tu nabíječku na ten iPhone. Někde to je, někde. Hlubu úklejí a těchto hladinových ryb je klíčový, malinko, ale pravidelně. Hele, další není. Jinak prostě odtahnou a je to čup jedný. Hele, tohle je pakáreň, jo. Chtěl jsem obvětě povolit vzdálenost navijákem. Evidentně to není možné. Ty králo, tohle to je život zajebanej, vole. Bombice, ne? Ty vole, tohle to je normální jarní chytání. Vole, za 700, vole. Nějaký sračky, vole. To bylo lépe řečeno. Tenhle byč, na který chytám, je 7-metrový původně. Ale jen k tomu, že jsem potřeboval kratší, protože na úkle je, nebo na úkle je, není třeba žádný těžký prut. Naopak, profíci chytají na podstatě kratší pruty. Říkají jim cvakačka a chytají malý ryby na co ryba to bod. A více či méně je to tak, že ten prut má metr až dva. Tady mají takovou jakoby roletu, kterou to padá do vesírku. Háčky jsou bez protihrotu, ne kvůli nějaký zajebaný ekologii, ale kvůli tomu, aby když tu rybičku prostě chytěj, tak aby si jenom zaklepali s tím háčkem a jsou schopní nachytat do ty závody 1000 rybiček, jo, prostě. Já jsem věděl, že bude pěkný úplně. Děkujeme. Jsou dveře, pane Kuna. Dáváme tam úklej, no. Na svém to
zase, jak říkám, na dva háky. Já jí mám, ty vole, ne, nechycený, vole, těsně vedle levého křídla to bylo, ale co, záběr jasnej, vole, záběr byl úplně jasný. Tečila, tohle. Přištíme. Kde máš on? Je to pohodlý. Kurvená, ty